Co to dělám tak, že 80 minut nedali, víš co? Chce rozchytat Čecha, víš co? Trojka, pojďte zatím za mě. Čím se sredí ostatní. Jdeme. Jo, kadete, přesně tak. Kde mám svýho pána? Jednotka, dvojka, kadete, trojka, čtvrka. To si dozadu, za dvojku. Plus zadu bude aj Golder. Že jedna dvojka, kadeti jsou mezi trojkou a dvojkou. Píte mene, už jdeme. A kde je TOS? Já měl zůstat pravobok, namierit na tu liniu, čo je pred nami. Píte mene, avkuje. A palce. Ruke a píte mene, avkuje. Bum. Smoku. Zastaví jeden. Darebáku, běž tam. Ten byl určitě můj. Au. No jo, Maty. Já to dostal mezi nohy. Ona? Já. Tak to nevadí. Já. Nevnější lidi. Jeden na spolu. Ty jsi přeplatil kulku, ty. Venco, díky za oplacení. Nebo on ti pošle sám. Napij a vodou na kopec. Co taky je? Pošle čumkar, to ještě taky je. Ještě tam jak sartil v těch svrčanech. Ou, to bude bolet. Já mi to úplně štěvím. Vyrovnajte se to, pravé jako stojím, rovno namířit na tu liniu před nami. A palce. Na konci štvorka môže paliť do tej linie, čo je napravo na kopci. Jo, tu sa pojde. OK, na ich miesto ide ďalšia linia Polska, takže aj do nich môže strieľať. Ja teda mám takový špatný pocit, tým zvedem sa. Je tu niekto na dneska, takže... Vyrovnať po mojej pravej ako stojím. A jak jako stojí hoši, tak jak jako to nezvládla moc. Jela bobok za mnou. Co nezvládla, ta dvojka. Starej se o svý, ty vole. Nějaké, já jsem vás počul, ľudia. Artyme, co tady děláš? Zastavit stát tu. Pravo bok, ako stojím. Nič nerobí. Kde jsou ty poliaci vyjevaní? Dobré. Tam nalevo, pojď. Pojď, pojď, pojď. Pravo bok, ideme. Vyhrávám na skoro dvojnásobek. Já vůbec nevím. Dobre, budeme držať dve linie od našich spojencov, čo to bude krvavé. Au. Bol na střed zprava. Dožence na výrovne po pravé. Nemusíš to, ale buď budíš školy tady. Oni utíkajú, že ty, ktorý máme po pravici, je tak po zajímavosť. Ty píčo, vole. My si nevíme. Moc kecáte, ľudia. Veľmi, veľmi kecáte. Jednotka, druhá. Moje pra... Nič. Jo, píčo. Lepé. Nemáme nabitu asi ani. Máme. Máme. Někteří ano. Jo. Lepší ano. Připravit na reverse. A reverse. Kurva. Připravit výkon. Kurva. Připravit na reverse a reverse. To moje pravé vyrovnať, namieriť na líniu na kopci a palce. Z prvej osoby palce. Oh, hit, som dal. A máme tu jedného ramba napravo. Ako vás nepôjde, nechajte ho na pokoji. Jeden, jeden. Dobre, ľavo bok? Nie, poďte. Musím ich tu vyrať, musím prídu Spartan. Kousek. Má tu stav, ty vole. Wow. Teď jsme zachránili život, kámo. Správte menšie medzery, pojdeme až na hrbu mapy. Robíme troška priestoru pre Spartanov. Maximálne. Skúste dorovnať liniu. OK, takto ako stojím pravobok. Namierí na trojnú pred nami a palce. Prvé strany musíme mať ním pekne, že? Au. Nehnu s ním bok, tie. Nee. Prosíme, zabijú niekoho inýho, ne mne. Kurva. Co Venca, je na živu? Áno. Jo. Cože? OK, zastaviť palbu. Zastaviť. Co tam bejdi? Okej, v línii vpred. Všetci pravíte? Ne. OK,
Jo, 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 pak trochu doleva, protože jsme hrozně stlačený tady. A jo, oni jsou stlačený, nebo se. Po moje právě výrovné nemělí pátěho toho kumu. Upadne na toho jednoho. Hezky, okej. Bez tím kilu bacha, bude to tam takový asi s našima promítaní. Jdem trojka, potom. Tady nejde říct, kdo je trojka, kdo jo, takže takhle. A kde je ta prestiž? To je nějaký moc jednoduchý. Hezky smoku. Smoku to dělat těž. Hráme proti 63, čo chce. Nemají tady tryhardy, že jo? Ne, oni vedejí backhand. Děko! Za chvilku vám zastavím, tak to východí do nějakého nejsem se chtěl pohnout. Fuck ty, člověk se propití, mám všechno. Když tak napravo. Ok, vidím. Dobré, po mojej ľavej. Máte tam takú bodku, je to enemy linia, namieriť na ňu. 3, 2, 1, pal. Z prvej osoby 5. Máte tam dva hity, čo som videl. Zastaviť palbu. Byli skutečne vaše. Prebiť. No dúfam. To je za hnusnú postavu. Telepra. Okej. Stojte na meste. Ale nie furt vidím, nemusím. Pravo bok, poďte za mne. Ježiš, krok je vedľa mňa, no tak to je dvojitá síla tečka, ty vole. Ale veď tu bude dvojitá síla 2, 63 idú proti nám. Kam tak to je easy, ale. Medzeriť. Záhoď pravo. Jsem blízko venci, ještě vedle grobe, no tak to bude ještě lepší. Smoku! Plávo za mnou. Zko, ty ušetříš si práci a rovnou se střelou. Může být, může být. Teď jsem ti vůbec nerozuměl, ty jdu. To nevadí. Sora? Aspoň si ho domů. Tam byl krásy nabíhoj. Po moje lavé se zoradce jako stojím a stojte. Máme v zádech, máme v zádech. Aha, dobré, pojďte, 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 pojďte. Troška nás tu škripli, ale to nevadí, to bude Allahu Akbar. Zahnuť hlavu do nich a miličarge, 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 miličarge. Kurva, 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 žlapi a bolo mili. Děláš si prdel? To je šit. Vole. Dobré, mili. Ste obkúčení, urobte čo najviac škod, ktoré môžete. Z kopca musíte. Od ty vody, je sakra. Je ich tam 50 na vás. Takže, zabíjajte čo vidíte. Spamujte, zabíjajte, neutekajte z fajtu, zabíjajte. Štvorka kurva do fajtu. Peter mám. Jak ťa chceš. Ahoj Obelix, prosím ťa, môžeš slojnúť Petermana? To sem rádi. Jo, Petermane, kam nás to vedeš? Ano. Chlapci do piče na teren, nevadím. To někdo přežil, tenhle masakr? Jo. Jasné, však. Naša elita ví, že lidé z fajtu, načo? To byla moja chyba. Já jsem viděl iba dve linie a ještě tam všetky. Ono, když nás tam ještě spicovali pár, tak to taky jako tomu nepomůže, vole. Spicovali maximálně dvoch. A já jsem tam rád. No, mezi nimi, samozřejmě, vole. Pač, manku. Já tam chargeoval s tebou, že jo, byli jsme tak... My svapujeme, jo. Tak 5 jsme nás běželi na tu pravou linii. Počkej, já jsem to jako troška nepochopil to větu. Nevermind on Swiss, swapping 60-60, swap with 8. Takže... Takže Swiss nebude swapovat, ale my se swapneme s 18, ne? Kdybych chtěl vyměnit Swiss, ale jenom si budeme mít a 18 si budeme mít. Dobra, tak jdeme. Baklážan. Už teďka. No a však sme mŕtvi všetci v podstate. Jaký sme udeli skôr nejakú zajímavosť? Zoberte si druhé jednotky, nech ma to nerežiť. Nee! To pírko mi tam seré. Stiahnete si môj banner, môj skin, tak nebejte na tam nič. Kde je ten zem? Či to nemáš, že to ví? No a, ale za chvíľku mal pod mňa.
My si počkáme, my si počkáme na konečnou verzi. Nebudu stěhovat dvakrát. Já si počkám na banelot. Nedostanu ze strany. čiže rok 2021 a potom si to zahraš? Spouku, vlevo! Na levo, hoši. Vlevo. Narval. Víte, Mare, stáhni se. Musíme přežít. Jdeme op kliku. Brý. No, další linie v pohodě. Jo, Francouzi nebo Britové? Jsme Francouzi. Jsme jenom Francouzi. A druhá jedna. A dobře. Co se užijí, jsi ještě prežil? Oni to kutě na ty tři dementy, kutě. Jsme v další linii. Jdeme. Ne, ještě dál. Ale nějak vás nevidím v té tabu. Já už nějak jako musíte utíkat, jako. Musíme pojednout. Jak bych bojoval, jich parád, co vás dáváte. No to boknu. Jdem na jednoho. Zvládnem. Je to pola. Oh, máme ho. Jdeme dál. Tam nahoru, tam jsou naši ještě. Jdem k ním. Jo, tam jsou spadní. Ne, už je jich málo. Jdem zvítěz jako pravý. Dobře, dobře. Nahoře máte dva. No právě nahoře. Tam je to 2v2 nahoře. No tam je málo lidí. Tak jde. Oh, to je easy. Easy. Jsme facet. Právě, tam jsou stavili. Aha. Tak skvělý. Salara. Salut. Duha? Ale. Jo, dík. Stěžou! Všichni dělali! Se svapli 18, ne, a je to vyrovnaný. Lepro. Kurva, kdo začne sekat ve 4 na 9 do piči? Lepro. Máš špatný banner? Mám dobrý. Ty vidíš co? Mám ty už nejsi skot. Pokoj, mám skotskou lajku. Ty jsi špatnou, mám špatnou. Wait a second, my jsme u Francie? Ano. Jako jednotka. Ne, udělal. Druhou? Jele, je to dobrý. Druhá jednotka Francouzi. Dobře. Se furt trve. Hem pro jistotu. Já nekručím. Nekručím, to poznáme. Dobré, tohle je pravý, se vyrovnáváte. Tyhle čurák, vole, ze srany. Takový pěkný opis z mojeho srdy jsem odlal na fotku. Si spavne a kopne do mě kretén, vole. Artyme, běž za... Kde tam mám? Matyšku, prejde. Jo, já tady nemůžu být, tady jsou karetí. Tak jim řekni, ať se posunu. Dělejte mezery mezi těma skupinama. Dobré, no robíme klasiku. Najdete si svojho velitela skupiny. Nemám. Ak ho nemáš, tak si to ty. Letelka do tebe. Jednička. A zoráte se podle mě. Ale tady jo, ale jsme štítli. Máš tam kamarádu. Popravy. No, a co máme dělat s tou svýsádku? Tam je linie. Naměry pračovat. Střílej tady, šéfe. A pal. Artibes, to je buňca. Oni se posunuli. My jsme jen tam vlezli. To já mám píši. Já jsem nečal. OK. Ještě raz tam nekapne ten podebil za 6. A jdeme to. Zastavit palbu. Lavo bombě. Teď tě musím mít rádi, se latěre. Oni vás božně a já jich mám rád. Vůbec neklikejte. To je respekt, tyvo. To jsme v jednom týmu, tyvo. Zeptal bych se, proč je 1-4 u jiné linie, ale ptát se nebudu. To nebo je náš. To ani náš, to je 14. Záhnu, dobrá otera. Aha. Ahoj. Aha. Pamatujte si ty linie. Jo. To je záhnu, dobrá otera. Smok běží dál. Jež, tady bá. Vyrovnat po moje pravé jako stojím, náměry mať tam dvě linie, volná palba. Vyrovnat linie jako stojím. Netrefte ty naše, prosím. Patujte, jsme Francie, to nechceme přemýšlet. Tak jenom se, chceme se dneska srát. Kdo to ty modrý? Kdo nebyl tam? Pěkně. Hej, ty jenom. Blevo jako stojím. Já vím. Lavo bok nestrát. Jdeme pomoct 63. Prebíte, pojďte. My jsme mohli. Po moje pravé naměry a dostanete Spartanu. Spartany, a ne. Hrdině ustupují. Sakra to vidí. Ven se si to dostanu. Tak jsme mrtví. Teď jsme mrtví, mají na bytovo. Sustros. Okej, nejsme mrtví.
No. Ne, jsme mrtví, stále to bude mrtví. Jsme mrtví. Ale to je stejně. Měli jsme utíct. V pohodě. Lavobok je střelat. A jdeme. Všichni měli vycákaný muškety. Jot. Ty vole. To bych měl akorát prezběh. Co dát jít po mojich výbolech naměřit? Jdeme vpred. Pitované připrav evakuační plán. Pochybla na palce. Já mám nakryslený pořád. Milý. Nechci na COVID-19. Ty vole. Ale na tu levou. To není. Jsme tady od klíčení. Dáhně to sem. Ne, my bojujeme, vole. Ustupujeme a bojujeme. Oh my god. Tohle nebude se. Venco, ty ještě žiješ. No překvapivě, Matýsek. Jíte mané, použij ho jako nám nadu. Chce trána, možná být ještě jiný. Ale pánové, já se vám začnu zdržovat taky. Co? Já jsem si vás obnitul. Ne, nemůžem, ne. Možte, jste trána. Za mnou. Jak jste mohli pražit, nechápem. To je prostě to furt zdrhat. Červenský jsou furt zdrhat. Zaujíme, co je tato linie, 18. Já řeknu důvod. Takýto autisti rozstřelili. Já byl na tý levý, ale jako když tam vidím, že mám pod sebe 10 týpků, tak tam fakt bojovat nebudu. Peter mě ne. No tak. Jiný styl. Já vždycky bojuji s Peterménem a to mě obětuje. Moje taktika. To oni si přebijou ty kundy. Oni jdou po nás pálit. Venco, Kevin, tak si změň barvu pleti. To nejde, černá je jin. Jo. Zatím se mi moc nedarí ten tém. Ne, oni umírají, kam se máme stáhnout. Obsaďte stromy. Nebo ty kameny tam na spawnu. Chodte se pridať. Bože, nemáte možná výběr. Páci, co ještě pohodě. Matýsku, kurva, nepiším, kurva. Já nepíšu. Jak jdem k Němcům, ty vypadají líp. Co se ráma, šéfe, Spartěni? Jedno. Proč jdeš do tej linie, čo je ďalej do piče, nezradíš se s nimi tolik? No, mi vypadají, že umřou každou chvíli. To Poláci, šéfe. Když to už jdou do útoku, no. Co? Co? Jdeme. Jdeme. Neprobíjej. To tady zničíme. To zničíte na nové. Tak ne. To vám padlo. Slunce padlo. A ty zkusíš utíct a zachovat důstojnost. Čure. Utíkaj. Jste mírně zpomalený. Nic moc. Tak pojďte na hranu spawnu, na tu hranu mapy. Neříkal náhodou někdo pevní kolo, že jde moc lehký. Hej, někdo to povedal, nějaké také pojebané kokotiny. Hej, po mojej ľavej sa zhradce. Zádu. Ideme na hranu mapy, kokot, ja neviem, kde inde sa dá ešte pochopiť tá orientácia. Neslyšel. Tam vlevo, tam len. Proste zaspawnite. Čo on za? Namieriť na tú liniu, ktorá ide na kopec. Kareti, posuňte sa. Posuňte, ja to nechám místo v jedničce. Tady jde ešte. Keďže sa zľava strieľa, tak sa budete posúvať doprava. Já nevím, koho vidíte teda, jo? Tu liniu na levo na kopci. Tam levo nahoře na kopci. Jako naši? Lavobok? Mě strila. Já nevím, já tam vidím krásné hlavy. Kocké vůjko, nejde. Díky, Guno Bolo. Mám takový tušení, že okej, ale... Po mojej pravej náměry na tu liniu a palte. Sluní vždycky běhají po mapě jak vajky, jo. Použiť sem dolu. Zastaviť palbu. Je, on musel 6. pridať na tej salve. Lavobo. No, z dvojkind. Zatiaľ sa môžete vyrovnávať dvojka. Kadeti takisto. Spartani sú všetko 17, ktoré ste v nedeľu porazili na milí, takže sa snažte. Tam vidíme, aký iný. Ja sa bojím. Ja nás bojíš. Máme tam vyskopčák nejaký. Tu sa natačí najviac, čo na tú hranu napíči, že zahoň vlo...
Vyrovná do linie. Po mojej pravé ako stojím. A pal, nič, poďte za mnou. Pravo bok na mate, pal. Mili. Nestřílejte do piče. What a fit. Na tom, ne, nebude žiadny. Na ľavo môžete ísť, na ľavo môžete tlačiť. Čo to bolo? To je spomar. Toto ste mili rozdielať, sorry. Je to malé zelené, sorry, sorry. Naľavo tlačte, naľavo tlačte. Jednotka, čo ste na strede, bacha, chrba. Gováč. Vydrž to tam, du. Chrba jednotka. Pekne, milý. Jezus, to p***. Že chcípnou do píči, 3 hity dostal. Pekne, milý. Dobre, zoraďte sa podľa Petermana, chodte viac naľavo, Peťo, naľavo. No, kdo přežil? Tak. To víš, Petermane. To pomí pravý. Jak nevíme to. Rabíte si. Co dělá? Nekopte sa tam, to ty se nevíš. Nemá už zabité, jo, mi jde nabít. To je Tyro. Kruk žije. Pekný milý chlapce. A ven se přežil. A jsem chránil Groga. Tak, to je pomí pravý. Máme dálce napravo, jestli je vidíte, ne? No. Mě by nepřátelé, tak palte. Já žije! Grog dal headshot. To je Magor. Kokos. No, Rukr byla pak na spálně? Ta linie napravo od vás, čo je? Alebo pred nami napravo troška. Oni sú slabí na milí, takže. No. A ešte sa krížujú, takže. Ale ten mi nestrieť, hľadaj, tam probíhaj. Co by ste mne strieľali? Aj! Ty si čo zase pozral za... Strelec, ktorý sa krížej, tak vám si nás nevšímaj, to je taký pekný. Hej, je vás iba 11. To je jak tá polská linia na tú 17. Dám im pomoc? Nem. Nabíj, nestrieľať. Leo bok. Jdeme. Já myslel, že jsme Rohan. Čekal, on napísal, že Gondor přijde. Nenapísal, že my přijdeme. Ještě žádný nic nenapsal hnedka, protože jsme tři utíkali, bo. Ale proti si za námo. Video, ne? Tak se... Tak po mně levý a pojďte na ty, co stojí, hele. To jsou iba 4 alebo 5. A jile má ho. Tam ti parkači pro nás tři. Já vím. Ten se byl zabít, pravo bok. Tady kličko je, bo. Jdeme. Našla pro tebe hokej, ty jsi mi vole vyžral. Jo. Krásná linie na zatím kamerem. Jedno z vystřed. To je rodní východ. O, mohl nabít to někdo. Lol. Dej kamer nebo co? Jo. Je. Došáhnu? Ne. Prosekat na milí a sklamovat. Patrně Kevin, jak se to laguje, jestli máte meč, vole. Jak ho to netrefilo, co to bylo? Ten bonnet byl v něm. Čeren, ještě jeden. Co to bylo? Kevin, počkej si. Kdo to byl nějaký karet náš, tyjo, měl bajonet v držce toho velitele, ty vole. Aha, no, ty vole. Pouk, ty vole. Nice. Hezký golder, zbavil se to. Máte tam liniu. Já nepotřebuji. Máte tam liniu, pracuji. Tak za mnou. Tam jste 4. Mám nabito. Máte nabito. Já jo. Dohu jsem další. Sakra, to bude sranda. Iba jeden vystav. Umí levý. To je 8 toho jenom. A charge. Nestřeba už, vole. Dobrý, Jory, jste charge. Pomáhajte si spolu. Golder, nechoď tam do dvou, počkej si, teď mi kemen. Teď mu pomož, teď mu pomož. Jdi do toho, Peterman. Co to je meč? Taká pičovina zahnu, tak nebudu.
Dobrý gole, drž, neumřej, neumřej, jste tři. Bez tím killu krásně. Jo, zase za mnou. Jako že iba jeden živý, tak a ne. Aj, plně jsme to vyhráli my jako. Tyve, já. Co jí kolo měl 0 HP, jakoby na tý vajně low. Máme max. Vracáme se k naše oblíbené sexuálné druhé jednotky. Ano. Brití druhá jednotka. A začíná to znova, jako by mi stát mrtvou, tak to je. Děláme zase ten manévr vpravo. No už ne, jdeme toho. Již tak čtyřka ke mně. Je live, ale to bylo rychlý, že jo? Ne, zatím jsi napsal. Co jsi napsal? Livy? Ne. Nevejš tebe. Sparčany, nemaďte se mezi sebou. Ok, budeme chodit tu, kde jsem, ok? Live. Já jsem tě nesledoval, ale vidím tě. Je to doleva. Dobré, a zoradí podle skupiny, jako stojím. Ty myslíš za sebe? Ještě jedna sedničky. Ještě. Okej, kam se cvěš? Ďakujem, Rob. Počkej, jsme... Ale v pohodě, když je vepředu zlatá korunka, tak já nemusím být vepředu. Já sexy v šukience. Doleva, tam je kámen. Doleva, doleva, doleva. Ne, pozdě. Drog padl. Drog odišel, lebo nějaký účet za elektriku a nevím čo. Plyn, no. Pojďte se, chlapci. Vypnuli mu nám. Aha, a uvidrze je. Měl nějakou spouru v táboře, no whisper target found. Musí víc zapnout elektriku, vej. Jako ale jsem být zlý, ale... Plyn. Nikdy já jsem zaprava. Neslyšeli jsme tě, Sáky, ne? Tak nič. No whisper target found. Jsem pojedal tak dobrý vtip, ale neměním ho opakovat. No whisper target found. Prosím znova. Do videa. Já tebe chce... No whisper target found. Prosím pane Nikoj, zopakujte ho. Pane Nikoj. To má prilnevat Nikojovi. Co hamba, po moje pravé dilemě, na kopci pred nami linie, z prvého jsem vypal. Tápaný chlapek. Jeho legendární štipy nemůžeš takhle přece ty obrát. Okay. Tak něco jít do hlavy pláci, vole. Celý tým na to svolové, to je v p***. Ok, já... palci ještě jednu a prebit. Už jsem se tyšel, to je grok, zastavit pan bolo. Do... Dostupte ku mně. No whisper target found. Koko z tých Spartani jsou najemotivované? No whisper target found. Mi se pojďme. Čistka nějaká. Brata. NKVD. Great, no whisper target found. Regul je Ivagen je prata. Čo ja viem? A? Ja sa všetko, čo má aspoň mierny náznak autizmu, tak považujem za... No whisper target found. So, aha. Iba, no whisper target found. Tak autizmus to je to synonymum pro brat, ne? Bratismus. Yes, bratismus. No whisper Mužke. Target found. Slováko, ten s ním má už tolik historek. To moje pravé? Namieriť na tú liniu, čo je pred nami. Jednotka nestrieľa, dvojka, trojka pálí. Jednotka pálí. Dvorka pálí, prebiť všetko. Aká dajte vystreliť teraz? A to okay, ešte to nebude boleť, ešte to nebude boleť, stihneme to. Namieriť pred seba. No whisper target found. Pálte. Čo mám zad? Ideme, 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 ideme. No whisper target found. Určitě mám za to střílet. No whisper target found. No. To? Záhnuj. Pravo. No whisper target found. Ježiš, ten AFK, abyš tady lajně. Můj jediný kill. No whisper target found. Nobody cares. No whisper target found. Tady to co bude sice vždycky zase stát pravo bokem na, a prebíjet, prebíjet. A po prebití dorovnať po mojej pravé ako stojím, malo by to ísť pekne. Takto ako stojím. A to ponte to teraz.
Ako stojím ľudia, presne tak, rýchlo, všetci prebíte námeriť pred seba. No, takže barem zase. Lás, ideme, za mnou, rýchlo. No whisper target found. Znie to komisky, ja viem, zahoď vás. No whisper target found. Neprebíjaj tu ty kretén zo 63, prosím, zahoď pravo za mnou. No whisper target found. Žije. OK, po mojej pravej a palce. Vraťte im to, vole. Vystrejí četko, všetko vystrejí vľavo, bok, teraz a ideme. Krásna, čo? Už bol stejný. Ideme. Rozsejte sa po mojej ľave, ako keby. Do piči, kde bys šiel, kurva, tak sa musel kúpiť zase. No whisper target found. Promiň, to mne mrzí. Za to si nič nekúpim, zastaviť, no repote, že konečne aspoň nejaká fanduje. Ale si říkaj, mŕtvolá, môže sa nie všechno jasno. Zastaviť statu, dorovnať po mojej ľave, ako stojím. A čelom zad. Cože? Ty vole, nefok. Máme na ľavo, máme. Na ľavo sú, dobre, poďte, poďte, ideme na mili. Mili. Na mili doľava. Doľava, tuto linie skúste chytiť. Už také rovno vypičte. Kde si, tam? Co tebo som? Aha. Dobre, fajtovom, po mojej pravej sa zhráte. A rýchlo prebiť. Tam je zidničky, niekto zidničky, žal nás. Po pravej. Po pravej ako stojím. Jednou ty skupiny, srovnej to sa. Tak co, budem strieľať a pravo bok a idete. Aha. Idete. Obehnite tých, čo prebíjajú. Bracha, kde jsem další, ne? Zastavit stá, čo si tam? Lavo bok, palce. Ti baboři jsou... Mám nabito. A já. Ti baboři jsou spartěni, pozor. Dobrý, Peťo. Dobrý, stavilo, milý. A nebo klíči, držte to nalevo, držte to. Není možný. Iba držte to, na to levo. Držat střed, Petr mám střed na tvoj. Pěkný spát. No co, budu horní, jo? Chrbát, jebo se proč. Pýtě má za tebou. Trápne tým kily. Petermane, du. Jdou další vacha, Petermane. Pojďte bovat zase Polákům, vle rychle tady vymlátit. Aha. Vole, já nevím kam mám jít, kurva! Fight. Oj. Co se mnou, nevím kde jsem. Chod tam. Další pravou. Když oni budou střílet. Ježiši Krista! Tak 4 piči. Tak jdi do něj. Já nemám vůbec vidět životy, vole. Fuck. Utíkejte. Přežiš, švec. Vole. Co teď? Tady. Sorry. Spinu event. Probíhačko. Spin to win. Je to 18 na 2 to dáte. Easy. Tak no. A škoda. Lesáku easy. Lesák jak dám jeden kill, tak to povýším. Teraz. Teraz, ty vole. Čo máš? Ja som to chcel dopravia, nevadí, povýším ťa to. Neeeeee. Ideme doprava, ideme sa zabiť. Tak jo. Konečne nejaká znena. Nevadí, to nebolo až také zlé, keď to bolo chaotické, lebo tam vzniklo asi 5 malých línií, namiesto 3 veľkých, aké to majú byť. No whisper target found. Je mi to Artime dozadejš. To je nejaký kameň, akože? Jo. Artime dozadejš. Ty, tu sa vyhomáte podľa skupy. User joined your channel. Všetko som ti napísal, hatiaľ to správ a pripoj sa. Posunte sa ešte vyhom dozadejš. Takú vajak mám udiaľ, to sa mám akor skrát. Jo, mohol by si. Prosím. Na tri kusy, prosím. Vzal bych si 20 deka, díky. Jo, taky mě to napadlo. Hlavy nebo? Skold rokuje. Kytko mi jde. Skold a Rokers kde? No whisper target found. Ty je môj kokot, to bude brutalita. No whisper target found. Dorovnávajte to na konci. No whisper target found. Zastav mi to nejde, pripravi na reverse a reverse, utekajte naspäť na spawn, boha to. Jo, všichni sem. Máme tu všechny. Dobre, pripravi na reverse a reverse, poďte. No whisper target found. Dobre, vyplašim. No whisper target found. No whisper target found. No, vidíte tam na ten kopec dozadu? Je tam niekto predo mnou? No whisper target found. No, jako sú v jednej linie. U mojej ľavej sa vyrovnávajte, namierite od seba. Hned za nima sú další. Ježiš. Ty nič, pravo, poďte.
No whisper target found. Po mé malé a palce. Pá, musí to vystřelit, musíte to vystřelit. Postřelajte jich, postřelajte jich. Proboha. Do piče. Ven co? Postřelajte ty hovna. Bacha, bacha. Ještě jeden, milý teraz. Nestřílet, nestřílet, opatrně napravo, jich tlačí hodně. Napravo máme hranu mapy, takže jich tady bylo držte. Střed padá. Drž to tam, jo, lanc, žádná lanc. Ale zase nechce ten střel projít. Zbytečně do ní nabíhá to už. To je zpátky, jo, to už. Zbytečně do ní nabíhá to už, jenom prostě držte. Bravo. Okay, dvojka, vy čo jste napravo, utekajte, Petr nás sformujte líniu a pomožte jim na to, milí, pomožte na milí. Chce do nich teď. Já jsem... Jdem vám. Tak ještě couvat ještě. Kousek. No, teď do nich. Ale ne, utíkej, vole. Pojď tam. Od karta se otočí. Bacha zleva něco, vole, tam umírá nějak hrozně. Au. Teď šuren. Ty jsem vodu určitě. Pouda. Myslím, že bys měl vzít nohy na ramena. Ještě ne. Ještě můžete fajtit. Ještě nikam, ale. Mám prošel skrz ní. To je zalagovaný, to je nechutný. Je, ale to je sexy. Buddy left your channel. Kurva. Buddy was moved to your channel. Bylo poslední kolo, ne? Nevím, já si myslím, že ne, lebo půjde přistal na server. To posledné kolo nebude. Domináš povedal, že majú vystrelené, by the way. Niekto má šoušky. Peťa to byl, určite to bol Peťa. To byl nejaký chytrák. Ne, ale fakt. Kto má... Kto nahráva? Kundy zasraný, vole. A co se čekal? Sme Briti, druhá mapa. Druhá mapa. Dej nám druhou mapu. Teraz je posledná, rýchly. Doprava, zase na tej strane. Ale sme druhá mapa na druhej jednotke. Druhá mapa na druhej jednotke, presne tak. A frakcia sme druhá. No whisper target found. Zdru první. Sám piči celého losera. Co to je loser? Zvrati sa po mojej pravej. Kvakožní choroba. Nikoho netrápí ten chyt, nikoho. Len se. Len zo srandy. No whisper target found. Na čo si ide s loserem? Neměrte na neho, stojte. Stojí mu penis. Stojí. Kdo to je? To je týpek, co si nás fotí. To je týpek, co takže fotograf. Presně tak, lava bok. Dík, okej, to mi pomohlo, to na AP, to jsem minule neměl. Ale před tebou je přesně takový veliký shooter, jsem zvědavý, jestli do něj vrazíš. Trochu doprava, Salken. No whisper target found. Já půjdu opačně, na do stromu. A jdem zpátky. No whisper target found. Dáme jim opět? Ano. Rohan odpoví. A Rohan odpoví. Dobré, napište si execute order 66. Stačí fuck you. Jo. Kdo napíše fuck you, tak ho demontnem a vyhodím. A 58-10 to zastavuje, dobré? Kámen, ty vole. Doprava trochu. Všichni trochu doprava. Kvete levá, ty vole. Tak jednoduchý Spartan. Ty ľudia, 3, 2, 1, spam. A zahod. No whisper target found. Kámen. Trochu vpravo. Zde. Nás bylo celkem málo, to. Tak je nás to iba 20, tak? Tak ono většina lidí neumí psát, že jo? Dobre, vyrovnať po mojej ľavej. Namieriť a palte. Lavej, neviem prečo som povedal, ale nevadí, palce. Vyšlo. Není to jenom mý. Už to bude bolet. Len co? Co? Sme mŕtví, vole. Ne, ty seš mŕtvý. Miličáš, rozsekajte. On nikoho jinýho z vás netrefil. Netrefil. Jo, ja som biežel do tebu ven co, ale nevadí. No, vidíš sa. Doběh ten Frantík. Opatrně. Výborně, takže se trochu laguje, ale... Pej trochu. Okej, jdeme do fightu napravo.
ještě dost, nenabíhajte, vyrovnaj liniu, vyrovnaj liniu. Nebo na to. Jebat na to. Vy zleva utočte, že někdo tam je, kadeti, trojka. Neď na chvěta, Martina, jdi pryč. Tak díky, zatím ahoj. Čau. Spin me, nevaj. Je vás zpět. Takže já mám utíkat už, jo? Do fightu. Můžete jít tři spolu, jestli se dostanete. Bagaj, děkujeme, že bolí krásně. Lol. Daj si pryč. Dneska jsme to troška posrali. Profice k svině. Wow.